Já chci zapalovač. Jo, to chci zapalovač, ty vole. Já chci zapalovač. Můžete mi někdo najít zapalovač? Ne? Takhle. Ty ho nechceš, já ho chci. Já ho nechci, no. Já chci zapalovač. Co já to řekneš? Nic. Já jsem ráda, já chci zapalovač. Ty debil, kurva policajti, ty debile, nebo já chci zapalovač. Dej kurva face. Natáčej, vole, já musím hledat zapalovač, natáčej. Ale nekoukej to. Já chci zapalovač. Nikdo nemá zapalovač, no tak jste někdo takový socky jako já. Jestli už je tady zapalovač. Já chci zapalovač. Já mě to zase nekouknu, já chci zapalovač. Ty vole, můžeš. Zasečkou. Já chci zapalovač. Opět mi, vole, no, já chci zapalovač. Ty vole, těma nejvíc lidma tady já s tím telefonem, fakt Já děkuji. chci zapalovač. Já chci zapalovač. Ale jako fakt ho chci. Já ti seru na zapalovač. To nebudeš na to, vole. Ne, to říkal ten chlap. Vy nemohou slyšet. Já chci zapalovač. Máte někdo zapalovač? Ne. Tady to dopadlo. Je možné, že nikdo nemá zapalovač. Hele, tamhle jsou naši, tak rozhodně máme vydali zapalovač. Já chci fire. Fire, kápete. Řekla bych, že tam bude hovno slyšet, ale to je jedno. A já chci fire. Já chci fire. Ty vole, tráva. Natáčej do půlnoci. Co? Natáčej do půlnoci. Ale stín, ty vole. Ty vole, píča, jedna si tady. Řekla bych, že to stačí, co ty Takže mám zapalovač, jsem happy.